Místo narození našeho spasitele Betlém prožívá mnoho komplikovaných situací za zdí, která odděluje dva světy. Přesto, když začnou Vánoce, atmosféra města se promění a přichází doba příprav na společnou oslavu, v níž velkou roli hrají místní skauti. Být členkou skautu je nejprve zájmová činnost, ale zároveň je to i mé sebevyjádření a vyjádření příslušnosti k mému lidu. Chtěla bych, aby hlas mého lidu byl vyslyšen v celém světě. Betlém je vždy krásný, ale nejkrásnější čas je čas Vánoc, kdy začínáme nacvičovat. Chtěla bych každému říci, přidejte se ke skautingu, ve kterém budete moci pomáhat lidem a zároveň prožívat nová dobrodružství. Modlím se za mír a doufám, že skauting bude tvůrce míru. And I hope that the scout will be a peacemaker. Naším heslem je buď připraven. Takže jsme připraveni sloužit církvi, společnosti, sloužit dobru pro každého člověka a milovat Boha. V tomhle období máme ve skautu spoustu práce. Vánoce pro nás znamenají přípravu na velký slavnostní pochod velkého množství skautů, hrajících na dudy a bubny. Užíváme si to jako čas velké radosti na hlavním náměstí vedle kostela narození. Slavíme tento posvátný čas, kdy se narodil Ježíš, jehož dodnes oslavujeme. Žijeme dlouhou dobu v okupaci už více než 70 let. Máme tu velmi těžkou a komplikovanou situaci. Ale přes naši komplikovanou situaci a mnohá utrpení všeho druhu, chceme všem říci, přejeme vám dobrý život a veselé Vánoce. Chtěla bych vás všechny požádat, abychom povstali a vzdali hold naší palestinské národní hymně. Tahle oslava je pro nás betlémské muslimy a křesťany velice radostná. A já doufám, že bude na celém světě mír i tady u nás na obou stranách. Každý rok my muslimové přicházíme do Betléma, abychom prožili radost Vánoc. Když se rozhlédnete kolem sebe, uvidíte, že každý chce prožít vánoční atmosféru. Vánoce tu nejsou jen pro křesťany, nýbrž pro všechny, kdo zde žijí, pro turisty, pro každého, kdo přichází na místo, kde se narodil Ježíš, aby společně prožili radost Vánoc. Všichni mý přátelé jsou křesťané a já sem chodím už od doby, kdy jsem byla malým dítětem. Mám to tu opravdu ráda, protože tady nejsou žádné rozdíly mezi mnou a mými přáteli. Ano, atmosféra je tu báječná. Veselé Vánoce a šťastný nový rok! Před 2000 lety přišla do Betléma dobrá zpráva a my skauti věříme, že naším posláním je rozšířit tuhle radost a dobrou zprávu do celého světa z našeho okupovaného Betléma. Přeju vám všem, abyste prožívali spokojený život. Veselé Vánoce a šťastný nový rok.